Cécko lidi, já jsem Komik.cz a vítám vás u mého prvního dílu z hry World of Tanks. Dneska to bude, nebo takhle, je to vlastně můj první vlastně video na tento kanál, jelikož já už jsem nějaký kanály měl, ale no nějak to prostě s nima nevycházelo, takže jsem nějak odstranil a měl jsem to i s kamarádama, ale ty to nějak jakože s nima jsem to moc nehrál a to je něco novýho. Wow, už jsem si to ani nevšiml, co tady bylo, nebylo. No a jinak já už trošku hraju, mám tady trojkový tank, mám tady dva trojkový tanky, já hraju za tohohle toho. To je, myslím, že to, a pak tady toho, to je on přes celý, prdele, přes celý, to je jedno, prostě přes celou mapu střílí, takhle to řeknu. To je hrozný. No tak já jsem náhodou bitvu. Já nevím, jak budeme dlouho natáčet. Jinak doufám, že se mi videa budou líbit. Je to vlastně teďka moje první video, jakože sám co natáčím. Doufám, že to bude sranda, protože si myslím, že to bude sranda. Slyšíte takový dupání, tak sousedi. Jdeme v paneláku, takže to je hrozný. Natáčím už docela dost večera, já jsem trochu ospalej. Takže tam jenom slyšíte tolik. A doufám, to moc neřve. Jinak no. A tohle já z takovýhleho pohledu, abych viděl i svůj tank, jak zatáčím a tak. Jinak samozřejmě, když střílem, tak to si zmenším, že jo, ale tak jakože tak, jde na ty zmrny. No. Tak já mám nakoupený normální patrony, já si myslím, že to stačí, protože tady ten můj tank hrozně rychle nabíjí. A tam teďka nainstalovat nevím, co to nějakou klimatizaci. Co? Ty vole, on to na mě narve, to je debil. A nevím, koho se mám víc bát, jestli tady to nebo tam to. No to asi spíš ne, spíš tady to. To bylo to je těžké se bát všech asi. Já odsud jdu do prdele, já někam zalezu. Kurva, tady se střílí jako svině, já se tady bojím. No. Vole. Nevím, na koho mít. Ještě díl bude takový kratší. Nechci dělat nějak dlouhý díl dneska. To je jenom takový jako přivítání na tento kanál a jenom chci jakože říct, že budu natáčet zrovna. Nevím, kolik udělám dílů World of Tanksu, jak se bude chtít, a budu natáčet i parodie na cokoliv, já nevím. Cokoliv. Mám tam připravený pata mata, ale nevím, jestli ho tam dám. Ale toho bychom se jim. Ty moc mě všiml parchat. Ty vole. Tak pojď vylez. To je chcípák. Ty vole. No, já ti celou dobu vidím. Nepotřebuji vylez ten parchat. Já myslím, že World of Tanks je docela dobrá hra. Někteří teda lidi úplně nenávidí, říkají, to je hrozná pičovina, prostě říkají, že to je blbost. Že já nevím, jak někteří prostě kámoši říkají, že nevědí, jak to můžu hrát. Ale někteří lidi říkají, že to je hodně dobrá hra. Se jim hodně líbí. No, mně se jakože líbí, jakože ne úplně hodně, že bych na to byl závislý a hraju i jiný hry. Ale zrovna tohle to třeba jo. To jde. Třeba my to s vámi hrajeme. Já se tam jdu podívat, co se dá střílet. Kurva. No, to, že se tady zase, kurva. No. Pojď sem. Kurva, to vidím na mužce, jo, pojď sem.
po něm. Ty vole, zrovna až tam přijedu. Do řiti. Aha, oni jsou tam u nás. To není přímo u nás, ale... Kurva, vůbec se umí řídit tank. To není vůbec těžký ovládat. Dostřelím tam nebo tam nedostřelím? Nedostřelím. Se bojím, že nám to zajedu za vlajku, takže... Dostavači zajedu. Asi už to naši už to obsazujou, tak já se nevím, že to vyjedám to zrovna. Vystřelil po svým? Ne, nechci dostat pán. Ale on zrovna nemám nejlepšího tanka, nebo... To je... Jak se jmenuje? To je dvojkový tank. Ty vole, ale to jsou šlupy po svině. No, tam vidím to. No, vyhrali jsme. Super. Jinak, já nevím, co to je. Když tak mi napište do komentářů, jestli neslaví nějaký narozeniny, nebo... Vůbec nevím, co to je. Ty vážně ne. Jak jsem dostal nějak moc peněz najednou, prostě tam přijdu a mám tam 60 000, jak jsem si koupil tady ten větrák. Co to je? Do motoru to nějak... Jakože hmotnost zvýší, ale výkon to jako se to... No. Já si myslím, že by to pro tento díl mohlo být všechno z Rework of Tanks. Já se s vámi loučím a čus při dalším díle.